Fotbalový víkend v Premier League je za námi a nás čeká klasicky pondělní rozebráno. Co v dnešním videu uvidíte, zhrneme si vše, co se během víkendu stalo, řekneme si několik zajímavostí, ukážeme si objev, hvězdu i zklamání kola, detailně si rozebereme šlágr kola mezi Liverpoolem a Chelsea, no a chybět nesmí ani oblíbený tým týdne. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbalné tradičné TV. Výsledky zápasů Southampton Bournemouth 1-3 Leicester Tottenham 2-1 Manchester City Watford 8-0 Barley Norwich 2-0 Everton Sheffield 0-2 Newcastle Brighton 0-0 Crystal Palace Wolves 1-1 West Ham Manchester United 2-0 Chelsea Liverpool 1-2. Arsenal Aston Villa 3-2. U hráče kola jste pravděpodobně čekali Bernarda Silvu, který proti Wolves střel a dost možná je to poprvé, co jsem jako hráče kola nevybral střelce hatriku, ale to, co ve stejném zápase na hřišti předváděl Kevin De Bruyne, bylo absolutně neuvěřitelný. Už hodně dlouho jsem neviděl takhle dominantní výkon středního záležníka, který by totálně ovládal celý zápas. Naprosto dominoval celému hřišti. Nejenom, že dal gol, na další dva přihrál, ale on byl prostě úplně všude. Mohl přidat další gol, když po luxusním solu středem hřiště jen těsně minul branku. Zároveň pro svoje spoluhráče připravil 8 gólových šancí. Opakuju 8. To je, pokud se nepletu, rekord od doby, co dělám Rozebránu. Šílený číslo a absolutní dominance Kevina. Škoda pro Bernarda Silvu, ale Kevin byl zkrátka unreal, jak by řekli angličtí kolegové. Objevem kola bude také hráč Manchester City, konkrétně mladíček Eric Garcia, který dostal šanci kvůli Crisis Citizens uprostřed obrany. Vzhledem ke zranění Laporteho se Stomcem a odchodem Kompanyho nemá Guardiola příliš na výběr. 18letý španělský stoper dostal šanci na závěrečnou půlhodinku a neměl sice možnost si nějak extra předvést, ale je to mladý kluk, navíc španěl pod Guardiolou, takže jsem na něj chtěl upozornit a uvidíme, kolik dostane příležitostí v následujících zápasech. Sklamáním kole je pravý bek Arsenalu Maitland-Niles, který neode, který který nedohral, který nedohrál ani první poločas a nechal se vyloučit. Druhá karta byla sporná, protože vzal míč, ale zároveň s ním i protihráče, za což se v moderním fotbale karty dávají, takže jsem spíše na straně rozhodčího. Zkrátka, pokud máte žlutou kartu, nemůžete do souboje vletět takhle nekontrolovatelně ve skluzu, zvlášť ve situaci na kraji hřiště, která vůbec nic neřešila, nebyl tam problém, nehrozil gol, nehrozil žádný nebezpečí. Naprosto zbytečná červená karta a pro nás je to už druhá v kalendářním roce 2019. Zápasem kola byl samozřejmě duel mezi Chelsea a Liverpoolem. Do utkání šel jako favorit hostující Liverpool, který celou Premier League vede a spolu s Interem je to jediný tým, který v top 5 evropských soutěžích nestratil v lize ani bod a je stoprocentní. Mladíci Lamparda jim to však nechtěli dát zadarmo a vzhledem k tomu, s jakou intenzitou odehráli dosavadní zápasy Premier League, tak bylo možné úplně všechno. Klop si pro nás žádný překvapení nepřipravil, zvolil klasické rozestavení 4-3-3 a z mého pohledu asi nejsilnější sestavu, kterou může na hřiště postavit. Snad jen na by mohl promluvit do boje o střed hřiště a ten se nedávno vrátil po zranění, takže se nevešel ani na lavičku náhradníků. V útoku nastoupila stabilní trojce Salah Firmino Mané, podporována krajními beky Arnoldem s Robertsnem. Naopak Lampard ustoupil od své nejpreferovanější formace 4-2-3-1, kterou využívá nejčastěji, ale nutno oznat, že tomu nebylo poprvé. Už v zápase proti Wolves Lampard ukázal, že se nebojí takticky experimentovat a jít do rozestavení se třemi stopery. Proti Liverpoolu zvolil formaci 4-3-3, s tím, že odebral jednoho ofenzivního hráče a Kovačičem vystužil střed pole. Z mého pohledu to byl dobrý tah, protože od Liverpoolu se očekávalo vítězství a zhuštění středu pole zmenšilo manévrovací prostor především pro dvojici Salah, která se ráda stahuje do prostřed. Na druhou stranu Chelsea chyběl jeden ofenzivní hráč výše, ale to bylo z mého pohledu akceptovatelný. Úvod zápasu byl vyrovnaný, Liverpool sice více držel míč, ale díky kompaktní Chelsea se nedokázali dostat do žádné šance. Na druhou stranu ani Chelsea nebyla dostatečně přesná v poslední třetině hřiště. Poté však přišel přímý kop Liverpoolu a skóre se poprvé měnilo. Salah přitukl Arnoldovi, který míč napál na pravou stranu, kde sice stál kepa, ale byla to taková šílená rána, že s tím neměl šanci vůbec nic udělat. Klíčové bylo právě posunutí Salaha, protože v ten moment už Arnold nemusel obstřelovat zeď, ale mohl napálit, ale mohl pálit přímo na branku. Nutno uznat, že to trefil bravůrně a Liverpool poslal do vedení. Následně však přišel jeden z hlavních momentů zápasu. Christensen poslal luxusní kolmou přihrávku z vlastní poloviny, kterou vyřadil nejenom celou zálohu, ale také obranu Liverpoolu a Abraham šel do samostatného úniku. Sám na Adriana, ale byl v lehkém úhlu. Pořád to byla skvělá střelecká pozice, z které by většinou útočníků asi zakončovala, což chápu, ale stačilo míč posunout na mounta, který byl úplně volný před prázdnou brankou, a pouze by míč doklepl do odkryté branky. Abraham však celou akci vzal na sebe a Adrián jeho střelu dokázal zneškodnit. Stačila jednoduchá přihrávka a bylo by srovnáno na 1-1. Následně vyrovnávací branku střel Aspilikueta, ale příliš dlouho se z ní neradoval. Kvůli nepatrnému offsideu Mounta při zakládání akce gol nebyl uznán a nutno říct, že přestože to bylo těsný, tak to bylo správné rozhodnutí. V poločase zkrátka všechno hrálo proti Chelsea. Vary smazal gól kvůli offsideu, navíc jim zranila dvojice obránců Emerson Christensen a aby toho nebylo málo, Liverpool přišel s další standardkou. Exekuci se znovu postavil Arnold, ale tentokrát si k přizval na pomoc druhého beka Robertsna znovu rozehráli nakrátko a Robertson poslal centr do vápna, kterým našel úplně volného firmína. Ten neměl problém mít hlavu uklidit k tyči a zvýšit na 2-0. Zde bych upozornil především na velkou mezeru mezi Alonzem a Christensenem. Ani jeden z nich firmína nebránil a pokud si všimnete opakovaného záběru, tak firmíno stál od začátku úplně volný na malém vápně. Něco podobného je proti útočníkovi takového kalibru zkrátka neumluvitelný a jednoduchá chyba v komunikaci mezi oběma obránci. Do další šance se dostal znovu Abraham ale v těžké pozici nedokázal hlavou trefit branku a těsně minul. Polčas teda skončil výsledkem 2-0 pro Liverpool a Chelsea si může stěžovat, že si Liverpool v prvním poločase nevytvořil žádnou šanci ze hry, naopak oni měli jednu 100% další nadějnou hlavičku, plus si neuznali gól kvůli těsnému offsideu, ale realita je taková, že si zkrátka nepohlídali dvě standardní situace. Zvlášť druhý gol padl po laxní bránění a špatné organizaci celé defenzívy. Z taktického hlediska neudělala Chelsea nic špatně. Byla skvěle připravená na přednosti Liverpoolu, zhušťovala prostor mezi obranou a zálohou, do kterého si zbíhá Salah s Manem a křídelní hráči se poctivě vraceli s kraními beky. Míč přenechali středním záložníkům Liverpoolu, u kterých se obecně ví, že kreativitou příliš neoplývají. Takže si Liverpool nedokázal ze hry vytvořit nic nebezpečného. V prvním poločase ale rozhodly standardní situace a efektivita v zakončení. Druhý poločas začal šancí Firmína a znovu to bylo po standardní situaci. Tentokrát byl Firmíno úplně volný na zadní tyči a snažil se střelu umístit do protipohybu kepy, který ale reflexivním zákrokem míč vyrazil na břevno. Už to vypadalo, že Chelsea dochází dech, v druhém polčase se do žádný velký šance nedostala, tedy až do 70. minuty, ve které si Kante vzal míč ve zdánlivě neřešitelné pozici, ale to, co následovalo, překvapilo asi úplně. Všechny, včetně Kanteho. Prošel středem hřiště a míč trefil přímo do šibenice. Fantastický solo s ještě lepším zakončením, protože i když to možná nevypadá, tak to byla opravdu složitá situace. Míč měl pod nohama, ale přesto to trefil fantasticky. Zároveň tomu dopomohlo i laxní bránění Fábína s Hendersonem. Jsem přesvědčený, že kdyby to byl kdokoliv jiný, tak ho dostoupí mnohem rychleji, ale vzhledem k tomu, že to byl Kante, tak od něj nikdo podobné zakončení nečekal a dostal až příliš mnoho prostoru, přestože gol po z dálky nedal poprvý, ale zkrátka ho máme spojený s jinými herními prvky, tak z ní přirozeně před vlastním brankou strach nemáte. Poté přišlo střídání Lamparda. Nejdříve bych na jeho obranu rád řekl, že jeho možnosti byly značně omezený, protože už v prvním polčase musel použít dvě vynucené střídání, takže v závěru zbylo pouze jedno, ale přesto si myslím, že se dalo využít lépe, respektive jsem o tom přesvědčený. Když ze hřiště odešel Abraham a nahradil ho Michi Bačuaj. Samotné nasazení Bačuaje byl podle mě správný tah, ale z mého pohledu měl v útoku zůstat společně s Abrahamem a Lampard se rozhodl jinak, zůstal u formace 4-3-3 a došlo pouze k personálním změnám, Abraham odešel, Bačuaj přišel do hřiště. Já osobně bych ze hřiště stáhl Georgina a místo něj taky poslal Bachuaje. Nekvůli tomu, že by Jorginio odehrál špatný zápas, ale z prostého důvodu. Chelsea potřebovala nutně vstřelit druhý gol, aby zápas srovnala. Dokonce utkání chybělo 10 minut a nebylo na co čekat. Bylo potřeba riskovat. Pokud by padl gol na 3-1, nic by to neřešilo, ale cílem bylo vytvořit větší tlak na obranu Liverpoolu dalším hráčem v útoku. A proč bych vystřídal zrovna Georgina? Protože se přešlo na formaci 4-4-2 a italský záložník je na tom na rozdíl od Kanteho a Kovačiče nejhůře pohybově, takže by ve dvoučlené záloze proti přesile Liverpoolu mohl mít problémy. Takže z toho důvodu bych preferoval atletičtější dvojici Kante Kovačič. Byl by to risk, zvlášť proti Liverpoolu, ale v závěru zápasu je potřeba jít i do takového risku a nebát utkání více otevřít i za cenu inkasovaného gólu. Šance na srovnání měl ale přece jenom ještě střídající Bačuaj, byl úplně osamocený, ale hlavou nedokázal trefit branku. No ale kdo měl 100% vyrovnávací gol na kopačce, tak to byl mladíček Mount, ale levou nohou branku ve velké šanci netrefil. Nutno dodat, že si jednal o složitý kop a přestože byl ve velice dobré pozici, tak to chtělo ještě hodně práce, aby míč trefil za záda Adriana. Zápas teda skončil vítězstvím 2-1 pro Liverpool, ale nedá se říct, že by to bylo úplně zasloužené vítězství. Chelsea byla minimálně vyrovnaným soupeřem a možná bych řekl, že byla i trochu lepší. Každopádně Nejvíce by zápasu slušala asi remíza. Rozhodli však dvě standardní situace Liverpoolu a kvalita krajních backů. Nejdříve gol Arnolda, poté centra Robertsna. A zároveň bych chtěl i upozornit na to, jakým způsobem Liverpool momentálně dokáže manažovat zápasy. Jasně, Chelsea se dostala do několika šancí, ale reálně nebýt golu Kanteho, tak už se žádného závěrečního tlaku nedočkáme a chválím tady skvělý management hry zálohy Liverpoolu. Zkrátka, oni už nešílí tak, jak dřív. Netlačí se tolik, aby vyhráli 5-0, ale radši hrajou v klidu na jistotu a nechtějí propadávat úprostřed hřiště, což je to, co by měl velký tým ve velkých zápasech dělat. Nedat soupeři šanci vrátit se do zápasu. Mladíci Lamparda tak dostali lekci z efektivity a Liverpool si udržel 100% bilanci v Premier League. Zatím nestratili ani bod a s přehledem vedou Premier League. Tým kole začneme brankářem Bormutu Ramsdálem. Teprve 21-letý brankář sice jednou inkasoval, ale šesti úspěšnými zákroky dotáhl svůj tým k vítězství 3-1 nad Sousemtnem. Kromě skvělého výkonu v brance si ale díky kuriozitě připsal také golovou asistenci. Jednalo se o nevinný výkop v samotném závěru zápasu, jenže stoper s brankářem Sousemtnu si dávali přednost, až jim Wilson míč vypíchl a dorazil ho do prázdné branky. Vzhledem k tomu, že se nikdo jiný míče nedotkl, tak se asistence připsala mladému brankáři. Pravý back bude už klasicky fantastický Arnold. Proti Chelsea dal gól, zároveň pro své spoluhráče vytvořil dvě šance a jeho standardky byly celý zápas nebezpečný. Prvním stoperem bude O'Connell ze Sheffield United, který senzačně porazil Everton 2-0 na jejich hřišti a anglický stoper byl lídrem obrany při udrženém čistém kontu. Dominoval především ve vzduchu, když si připsal 10 úspěšných hlavičkových soubojů. Kolegu uprostřed obrany mu bude dělat Charles Newcastle. Remíza na domácím hřišti s Brightonem sice není žádný zázrak, ale čisté konto vedením šára prostřed obrany ho dostalo do týmu týdne. Levý back bude už klasicky Robertson z Liverpoolu. Krajní beci klopa zkrátka nemají konkurenci, připsal si asistenci při rozhodujícím gólu Firmína a zároveň vymazal Williana, který se prakticky do ničeho nedostal. No prostě precizní výkon, jak jsme od Robertsona zvyklí. Defenzivní záložník bude Kante z Chelsea. Nejenom že dal proti Liverpoolu naprosto výstavní branku, ale zároveň byl vynikající také při bránění. Střed hřiště byl zkrátka jeho a nikdo neměl šanci zde projít tři úspěšné obrané zákroky, dvě zachycené přihrávky a gol zkrátka neměli konkurenci. Před ním samozřejmě nesmí chybět hráč kola De Bruyne a společně s ním jsem do středu zálohy vybral Medizna z Lestru. Konečně nehrál na křídle, ale na své oblíbené pozici uprostřed hřiště, no a hned to bylo znát. Jednak střel vítěznou branku na 2-1, krásnou střelu z dálky, ale trefit se mohl už mnohem dříve, dostal se do dvou slibných příležitostí. Zároveň pro své spoluhráče vytvořil dvě šance a za upozornění stojí také čtyři úspěšné driblingy, kterými dokázal udělat rozdíl uprostřed hřiště. Na pravé křídlo jsem zvolil Mareze z Manchester City, Dostal šanci, protože Guardiola šetřil Sterlinga, ale předvedl se náramně. Jeden gol dal, na další přihrál a vytvořil čtyři šance. Čtyřikrát dokázal obejít protihráče a ještě stihl trefit brankovou konstrukci. Naprosto komplexní výkon, kterým dokázal, že umí zabojovat o základní sestavu. Na levém křídle jsem ani nemohl vybrat nikoho jiného. Bernard Silva totiž střel Hetrick a pouze magický De Bruyne ho obral o ocenění hráče kola. Každopádně tři góly portugalského šikuly snad ani nepotřebují komentář. Zároveň byl aktivní během co. Zápasu i v mezihře, ale to je u něj už klasika. Byl to však jeho první hetrik v kariéře a i když trochu štěstí, tak tam padl. No a po třetí brance tomu nevěřil snad ani sám Bernardo Silva. Na samotném hrotu útoku jsem zvol Chryse vůda z Barny. Bojovník z Nového Zelandu dvěma góly se střel Norwich a dotáhl tak svůj tým k vytouženým třem bodům. Co se týče favoritů, tak Liverpool s Chelsea víme, jak dopadly. Si vyhráli suverénně 8-0 a tak ukázali Liverpoolu, že ani zdaleka není hotova a i letos budou extrémně silní. Arsenal i v deseti dokázal otočit zápas Aston Villou, čím se udržel v první čtyřce. No a Tottenham znovu prohrál, tentokrát s Lestrem, který je letos vynikající a zatím v tabulce drží krásné třetí místo. United po klasicky tragickém a bezubém výkonu znovu prohráli a po šesti zápasech mají pouhých 8 bodů. Naprostá tragédie, ale podle předvedených výkonů by neměl mít ani těch 8 bodů. Jo, prostě bez jakýkoliv myšlenky a jednoznačně nejhorší tým stop 6, co se týče předvedené hry. Naprosto suverénně, na to se absolutně nedá dívat. Chelsea je na tom bodově sice stejně, ale herně jsou mnohem lepší, navíc s mladým kádrem bez největších hvězdy Edena Hazarda. Pokud to takhle bude pokračovat dál, jsem přesvědčený, že skončí v top 4. Mají zajímavý, mladý tým, který má velký potenciál. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete, a zatím ahoj ahoj.